Sebe patří mezi zvířata, která se ráda přiživují v kempu kolem grilů, neboť grilování je tady taková zábava nebo sport všech jeho Afričanů. A tak jsme si to trochu vylepšili, aby nám hned neutekla s nějakými zbytky, tak jsme je přivázali. Ona se trošku zdrží s náma, je to krásný zvíře s nádhernou kresbou, takový trochu zvláštní, protože hyeny jsou velmi cibetkovitý, tak má tělo jako malá hyena a hlavu má podobnou mývalovi. Takže ten celek vypadá zajímavě, nicméně je to poměrně mohutný zvíře, i když menší než vlčák. A je to šelma, takže máme respekt a zpovzdálí ji sledujeme, je od nás tak 2-3 metry, neví o nás, nebo ví, ale je jí to jedno, protože je na lidi zvyklá. No, živí se kuřecíma stehínkama právě. Jsme v Národním parku Kruger v Jižní Africe, v kempu Sirény. Teď se jde napít po dobrém jídle, aby dobře zažila.